Vláda se chlubila, jak splní procenta HDP ohledně výdajů na obranu. Závazek na to. No nedostali se ani na ty procenta, co my jsme měli v roce 2021. No a Bůh ví, jak to dělají vůbec, jestli to není přes zálohy. Teď obranách se navíc 9 miliard. Představte si, že Stanjura není proti. Ale Bekovi těch 800 milionů, protože je totálně neschopný, nedal na ty naše kuchařky a uklízečky, Takže tak to je. no. A co ta naše armáda? My jsme ji vždy fandili. Byla na, pro nás na prvním místě, ale potřebuje růst o tisíc vojáků ročně. A nabírá polovinu. Tak jak je to možné? Proč ten Engage, který má teďka nevím kde všude, je, youtuber je, influencer a mluví tam a dohaduje se s paní ministriní vlastně, že kdo je šéf, tak měl by se soustředit přece na ten nábor nových bojáků, ne? Místo toho, že je stále na sítí a stále nám něco vykládá a tak dále. No a na závěr, bohužel, ten mírový pseudosummit ve Švýcarsku, jak tady to píše, skončil fiaskem poté, co všechny země globálního jihu BRICS odmítli podepsat závěrečné komunike. Německý kancler předčasně odleděl, protože na něho zákolik přišeli, že Německo nechce Ukrajině poslat rakety Taurus. No, tak. Nemohli byste už konečně udělat pořádnou mírovou konferenci?